Zdar děcka, dneska je pátek. Pátek odpoledne, je úplně nádherně. Je tady Alda. Čau. My jedeme na kolo. Aldo, je něco lepšího, co se dá dělat v pátek odpoledne, než vyrazit si takhle na sluníčku? Koupat se. Koupat se. No to se budeme koupat potom, to je jasný, že jo. A napřed to potřebujeme pořádně vypotit, co? Ten pracovní týden. Tak to je, no. Vypotit, potrénovat, aby se děvčata měli na co těšit. No, to jo, no. Ale do co jsi dělal celý týden? Chystal jsem svůj luxusní příbytek pro nečekaný příval nových slečen na masáže, protože se mě uvolnilo místo. Počkej, uvolnilo se místo v tvém srdci, chceš říct? Uvolnilo se místo i v mém srdci. Aha. Dámy, tohle je hozená rukavice. Alda je profesionální masér, takže kdybyste chtěli porelaxovat po nějaké náročné fyzické aktivitě, tak Alda je ta správná adresa. Rizdí auta, já se musím věnovat tady řízení bicyklu, takže jedeme směr Bytýška a ještě si potkáme, přijde Mr. X. Pokud jste na kole a chcete získat rychle energii, tak vám pomůžou takzvaný rychlý cukry. Aldo, můžeš to nějak rozvést? Prostě jste se zakousnul do nějaké šťavajzny, aby měla rychlý cukry. No, jděte se. Tak já se zakousnu do omelety a do té zmrzliny a zapiju tu kofulou. Cukr, cukr, cukr. Já si myslím, že to je rychlý. Mr. X dává Facebook. To je totiž jeho posilnění. A pokud nemáte rychlý cukry, tak stačí natankovat benzín. A tohle je fakt hezká mašina. Dobrý den. Bitte? A Deutsch? Ja. Sie kommen aus Deutschland? Deutschland, ja. Pavel, hallo. Bei Olaf. Olaf, Olaf, woher kommen Sie aus Deutschland? Bielefeld. Bielefeld? Hm. Ich habe in Münster studiert. Das ja, ist in oh, der Nähe. Münster, Münster, schöne Stadt. Münster habe ich studiert, ja, habe ich dort studiert, ja. Ja. Gut. So, Sie sind die ganze Strecke aus Deutschland? Nein. Made in Czechoslovakia. Ja. Wow. 175 cc. Baujahr 60. Baujahr 60. 60, aha. Alles original. Ja, und wir waren heute eine Tour gefahren, 110 Kilometer. In Tschechien geboren? Ich bin geboren hier in Mähren. Wir sind keine Tscheche, wir sind Mähren. Mähren. Wir sind Mähren. Ja. Gute Fahrt mit dieser Tschechen. Ja, tschüss, tschüss. Danke. Všimli jste si těch plakátů Grande Moravia, to budou asi nějaký koncerty tady. A já bych vám chtěl říct, jak by to bylo úžasný, kdyby naše země se mohla jmenovat tak, jak se dřív jmenovala. Grande Moravia, tedy Velká Morava, a ne podle okupantů, kteří nás okupují tisíc let. Aldo, no? Před náma tvrdá konkurence na vrcholovou prémii, co na to říkáš? Dobrý den, zdravím. Jak se vám šlape? Blbě. Blbě? No. Chcete pomoct trošku? Ne. Máme vás pozduchnout, počkejte, já vás potlačím trošku. Tak, jo. Jedete se vykoupat? Jedu do Tišnova. Do Tišnova za... Do Kuřima za holkama? Jo. Tak jo. Nevím, jestli na mě čekají. Spíš ne. Já myslím, že když tam přijedete takový fešák, tak... Jo. Všecky holky. 71 let. Jste dobrý, gratuluju. Děcka, Láďa jede do Kuřima na kole za holkama. Láďo, držte se, no, zatím čáko, naschle. Pokud nechcete zažít provoz, tak to vemte tady po té asfaltce. No, super. Je krásálno. Teda, sluníčko svítí, vítr, ve vlasech teda, ve vlasech, no. Ve vlasech, počkej. Představa vlasů. Dívej, já nemám skoro žádný vlasy, a ty? Já to chmíří, mě to tam taky šumí. Jo. Nejvíc vlasů má Mr. X, ten je za náma. Děcka, tamto vzadu to je Kuřim,
Tam jsem natáčel jednou video, když jsem lyžoval v Kuřimi za koněm, jo. Mimochodem to natáčel Alda. Takže mrkněte na to video. Kuřim, to je taková ložnicová komunita, jak jsem říkal. Většina lidí pracuje v metropoli a do Kuřimi se jezdí jenom vyspat. Ale Laďa tam jede dneska večer. Možná se tam taky vyspí. Přejeme Laďovi hodně úspěchu na dnešní noc, aby nemusel šlapat zase na tom kole zpátky do své vesnice a třeba našel nějakou krásku v Kuřimi. A my pokračujeme teda směrem na Brno. Cesta zpátky tady vede lesem pěkně v pátku. Aldo, jak se cítíš? Já už teda docela dobře, no. Prostě já jsem už vytrvalec a ne ten sportér. A Mr. X jde do úniku po šiškách. Ale tomu jen tak nedarujem. Přehodím si na velkou pilu. Tak tohle je terénní vložka, protože tady není napojení po asfaltce, ale Mr. X nenadává a zvládá to výborně na karbonovém speciálu a budeme doufat, že nikdo z nás tady nepíchne. Aspoň teda ne teď. No. Potom, až budeme v Brně, třeba bude se večer, tak klidně můžeme píchnout, ale teďka určitě žádný píchání. Asfalt! A Mr. X se loučí, jede zpátky do metropole. Zdar, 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 zdar! Tak, děcka, my jsme aktuálně na Sokoláku a Alda se loučí, protože Alda jede kam? A potěšit oči nějakýma hezkýma pohledama. To vystříhnem. Aldo, měj se. Čau. Zatím čau, ahoj. Rád jsem tě viděl. Čau, čau, čau. A já jdu na vlek, protože jdu mrknout, jsou tam další kámoši. Má tam být grilování, vodní lyžování, wakeboarding. Takže objedu prigl, jdu tam za chvilku. Samozřejmě teď je to období, kdy jsou na priglu ohňostroje. A není až tak úplně jednoduchý projet tady přes parkoviště. Takže tady jsou všude kolotoče. Jo, kolotoče, takže já to vezmu tady zadem, kolem přístaviště. A já už jsem zpátky na vleku a tady to vypadá úplně na party. Dívejte se na to grilování. Já chci vidět ten grill. Wow. To vypadá dobře. Já jsem právě zajezdil na wakeboardu. Což je úplně super. Zajezdil na kole, zajezdil na wakeboardu, zaplaval a teďka teda Janinka, tady na pekla, co? Na pekla? Na pekla, na pekla. Janinka grilovala. A co nám nagrilovala? Dívejte se na to. Wow. A ještě mě pořídila nealko pivo, protože kdo mě zná, ten ví, že piju nealko. Děkuju, Janinko, děkuju. Prosím, děkuju. Roman má takovou oddanou a věrnou přítelkyni Janinku, která s ním tráví čas tady na vleku. Roman si jezdí a Janinka prostě čeká na břehu. To je prostě geniální. Já jsem velice inspirovaný a myslím, jako dám inzerát na takovou účastnici zájezdu, která by čekala takhle oddaně na tom břehu, až si ten borec zajezdí. Jako. To je fakt body plus. Já myslím, že tímto ukončím, protože já jdu jest. Mějte se krásně, zatím čágo and out.